slnečno, miestami zamračené, prehánky a búrky nás naďalej úspešne obchádzajú. Kultúra. Speváčka Chloe začína medzinárodné koncertné turné. Začalo sa v Košiciach a ukončiť ho plánuje gala večerom v Prahe. Dobrý deň, už vás čakajú v salóniku. Super, díky. Tak ako, pred koncertom budete mať nejakú skúšku, na ktorú by som mohol prísť? Niečo tam bude. Kde si to? Promiň, ja som zaspal, ja som sešel buď. Podarilo sa ho nejako zdržať. Super. Mladý pán sa našiel. Dobrý den, pane Bergere, moc mě těší. Dobrý deň. Prosím, sadnite si. Díky. Tak ja vás tu teda nechám. Chloe tu bude mať koncert však. Ano, zítra. Jsme tady poprvé ve Vysokých Tatrách. Máte to tady moc hezké, já jsem dokonce... Poďme k veci. Máte za sebou tie dokumenty? Mám. Prosím. Budem k vám úprimný. Nie som si istý, či tieto dokumenty na súde uspejú. Preštudujem si ich a uvidíme. Víte, je to pro mě opravdu moc důležitý. Viem. Zkuste si jenom představit, že byste byl v mojí situaci. Dokážete si představit, jak se cítím, co to pro mě je? Já jsem ztratil nejbližšího člověka, já prostě potřebuju pomoc. Pán Janecký, ja svoju robotu robím vždy na 100%. Ale dám vám jednu radu. Emócie do toho neťahajte. Len vám to ublíži. Jasně. Aha, takže se mám tvářit, že se vůbec nic nestalo? Uvidíme sa zajtra. A čo keby sme prehodili túto pieseň s touto a túto dali ako veľké finále? Počúvaš ma? Co? Jo. Udělejme to, jak chceš. Dopadne to dobre. Uvidíš. Zvládneš to. Zvládneme to. Hele, se podlehnout. Máš to nejaké stuhnuté. Vieš, ako milujem, keď si nechávaš svoje oblečenie len tak pohodené.
Krištof, nebuď dlho. Na večer som nám vymyslel program. Tohle si nikdy nepochopil. Že sadím kvety? No, tak spíš by jsem tě tepl na auta nebo na motorky. Jedna z tých krajších vzpomien na detstvo. Nový song? Ano. Akorát nevím, jestli se bude lidem líbit. Mne sa páči. Si talent. Ticho. Akorát obavíme, že to nestačí. Jinak jsem se díval na nějaký pracovní nabídky. Hele. Třeba tady, jo? Asistent manažera. Dobrá pracovní doba, slušný nástupní plat. Angličtinu máš super. Co? Aby som nejakému chlapovi stále behal okolo zadku, tak to fakt nie. Kdo říká, že to musí být chlap? Třeba to bude ženská. Navíc s ženskýma ti to jde super. A nebo... Krištof. Nebo tady, hele, office manažer. Pro velkou společnost Krištof. z Bratislavy super podmínky, Krištof, platy. Krištof. Nechápem, čo to zase vyťahuješ. Už niekoľkokrát som ti povedal, že som zazmluvnený. A nemôžem odísť ani keby som chcel. A chceš vůbec? Lásko, prosím tě, jdi se rychle převlíknout, jo? Za chvíli jsou tady naši. Vonia to tu výborne. Ale sa neporeš. Co je? Tě zas napíchali tím svinstvem, viď? V pohode, už som si zvykol. Ale já ne. Aspoň zarába. Víc jim zachází jako s dobytkem, vám to nevadí. Ale prosím ťa, nepreháňaj. Je to jeho voľba. Chcelo by to búrku. Není tady trošku depresivní. Nie. Práve naopak. Je oslobodzujúci. Mami? Mami, jste tady? Ahoj. Musíme se omluvit z dnešního obědu. Počkej, stalo se něco? Teď já jsem připravoval vaše oblíbený... Krištof, asi je toho na nás moc. Táta o Filipovi nechce ani slyšet. I když je to moc milý kamarád. Mami, Filip není můj kamarád. Mrzí mě to. Doufám, že to pochopíš. Nechápem, ako sa niekto so zdravým rozumom môže pohybovať v tak povrchnej spoločnosti. Já jsem tě prosil, abys před něma ty věci nevytahoval. To sa má za seba hanbiť? Nie sú o nič lepší. Filipe, jsou to slušní lidi. Šiel som tam len kvôli tebe a ty miesto toho, aby si sa ma zastal, sa len priblbo usmievaš a snažíš sa to zahovoriť. Co jsem měl dělat? Víš moc dobře, co si o takových lidech myslí. Prosím?
Pane Bože, veď ty si na ich strane! Ne, nejsem pro Boha! Ale pochopit jim něco jsem měl dělat. Nedržíš im žiadne vysvetlenie! Sám víš, že na jejich názoru stojí moje kariéra. Je to jejich hra podle jejich pravidel. Ktorý ti aj s pravidlami! Poslednou dobou mám pocit, že je to jen jeden blúdny kruh, z ktorého nejde von. Tak si najdi něco jiného. Normálního. To nejde. Nič iné robiť neviem. Čo vlastne chceš? Normální život. Promiň. Filipe. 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 Číslo prípadu 2896, Vargová versus Bellman. Nech sa páči. Děkuji, že jste přišla. To je v poriadku, Krištof. Ja len som z toho už unavená. Prosím, posaďte sa. Otváram dnešné pojednávanie v právnej veci o určenie ukončenia licenčnej zmluvy a o úplné odstránení pornografických videí a fotografií už zosnulého Filipa Vargu z web stránok agentúry Bellman. Pani žalobkyňa, prosím, postavte sa. A uvedte súdu, či trváte na právnom konaní v danej veci, alebo sa niečo zmenilo. Stále trvám. Nesúhlasím s tým, aby sa Filipové videá ďalej vyskytovali na internete. Ďakujem, posaďte sa. Žalovaný, postavte sa a uvedte súdu, či s danou žalobou súhlasíte. Určite nesúhlasíme. Filip Varg podpísal zmluvu, ktorou sa zaviazal našej agentúre na niekoľko ďalších rokov. Vyjadrujeme pani žalobkyni úprimnú sústrasť, no je to biznis. Videá sa premietajú hlavne mimo našej krajiny, preto nevidíme dôvod na stiahnutie nahrávok z internetu. Ďakujem, posaďte sa.
Určite nesúhlasím. Nesúhlasím. Už zosnulého Filipa Vargu. Preto nevidíme dôvod. Emócie do toho neťahajte. Stále trvám. Podpísal zmluvu, ktorou sa zaviazal našej agentúre na niekoľko ďalších rokov. Večer si nám vyniesol program. Len vám to uklidí. Biznis. Filipe. Filip Varg. Súd predvoláva ďalšieho svedka. Dobrý deň, prosím, predstavte sa súdu a uvedte, v akom vzťahu ste k pani žalobkyni a žalovaným. Jmenuji se Krištof Janecký. Zástupce agentury neznám, paní Vargovou samozřejmě ano. Filip byl můj manžel. Je mi to ľúto. Co ty Filipovy zápisky? Tie sú nepoužiteľné. Rozumíte, že ty videa Rozumíte, že ty videa nesmí na tom internetu zůstat? Ja vám rozumiem, ale... Súdny proces číslo 2896 bude pokračovať. Zaujmite prosím svoje místo. Jasně. Ale pořád to přece děláte jenom kvůli penězům. Postavte sa, prosím. Súd vyhlasuje rozsudok v mene Slovenskej republiky. Súd licenčnú zmluvu medzi Filipom Vargom a agentúrou Bellman považuje za platnú. Odôvodnenie. Pre nedostatočné dôkazy o zlom psychickom stave Filipa Vargu v období uzavretia zmluvy súd nevidí dôvod pre zrušenie zmluvy s agentúrou Bellman. Súd sa skončil, môžete odísť. Ďakujem za váš potlesk a za tento krásny večer. Poslednú pieseň by som rada prenechala svojmu klaviristovi. Tuto píseň by jsem rád věnoval někomu, kdo měl pocit, že do tohoto světa nepatří. A přitom byl obyčejnou lidskou bytostí. Potkal jsem tebe, nebo ty mě, jsi klidná vlna na hladině. Vím, že můj muž mě vede, když jsme vedle sebe. A každá tvoje laskavost, tvůj upřímný pohled do očí, v mém srdci probouzí radost, radost, která nekončí. Ale lásko, co jsi to udělal? Ach, lásko, já to nevěděl. Kam mohl bys odejít, ještě teď si tu seděl. Stále se ptám, udělal jsem dost, byl jsem tu jenom pro tebe. Proč osud zrovna nás dva rozdělil od sebe? Ještě žádné s Bohem. Já se s tebou neloučím. Z peřin ustlaných Bohem vrať se do mého náručí. Vzpomínám, jak jsme se měli, neměli nic, nic nevěděli. I v nejhorším, co se mohlo stát, uměl si mě milovat. Mohl jsem dospívat a ty ses nemusel zlého ve světě bát. Tak moc mi scházíš, tak moc mi scházíš. Ale lásko, jak se to stalo?
Ach lásko, k čemu je mi úspěch? Jediné, po čem teď toužím, je tvůj úsměv. Dej mi znamení, že se máš fajn, že stále máš jiskru v očích. Jednou snad pochopím, proč věci v nejlepším končí. Tak ti dávám s Bohem, ale ty víš, že se neloučím. Já vím, že teď jsi s Bohem, spíš bez mého náručí. Zakazuji si někomu své srdce dát, to dokud se za tebe budu brát. Tak ti dávám s Bohem, ale ty víš, že se neloučím. Filip by bol na teba hrdý. Môžem? Úprimne ma mrzí, ako to dnes dopadlo. Priznávam, mal som predsudky. To je v pohodě. Jsem zvyklý. Ale urobili ste všetko, čo ste mohli. A i tak to nestačilo. Čo budete teraz robiť? Sám nevím. Musím to pro mě celý vstřebat. A pak uvidím, co dál. Chtělo by to bouřku. A nie je dáš trochu pochmúrny? Ba naopak. Je osvobozující.